Proč na okno? Tady jsou dveře. Jsi klepala? Jo, a pardon, přítelkyně, něco v noci je trošku hlučná, takže opatření na noc. No nicméně, vítejte, malí velcí tlustí, pojďte dovnitř, tady je hrozná zima. A dneska si ukážeme celý den plný jídla. Ne, hrozně kecám, je to speciálka za 1000 odběratelů, budete vysledovat úplně každý den na celém kroku, takže jdeme na to. Tak, takhle si představuji, že se stane postel, když se záhadně stanu, vrátím se už je ustlaná, takže jestli máte nějakou hodnou přítelkyni, tak takhle nějak to možná funguje. Ale dneska se podíváme úplně na všechno, že nemá cenu to rozvádět. No a standardně, když vstanu, tak se natáhnu nějaký nejvíc šity kreťasy, co aktuálně dokážeme najít a jdeme se podívat, jak začíná můj typický den v přípravě, asi tak 3,5 týdne do posledních mezinárodních závodů. Tak vypadá den, co se týče stravy a sportu, ale i co se týče práce a dalších věcí. Tak se o tom mrkneme dneska. No, jelikož to, co chtějí za energie, tak jsem se rozhodl, že je moc nezapínáme, takže tady jasná zima, že první co, než se vrhneme na tady ten pás, tak jsou tady moje úžasný 3XL víc trička od Uncle Samu, který úplně miluju, stejně jako od Vespu. Kdyby to náhodou chtěla jako říct, že to nezná, tak je to takhle složitý, dáte tam ten filtrační papírek vlastně, do toho nasypete to coffee, do toho kolik chcete. Připravíte to, a pak tu vodu nalejete sem, nebo to prostě propotne, máte dole to. Já si cítím strašně moc dehydratovaný right now. Very dehydrated today, more than usual. Ten půl litříku vody, který stejně hrozná čeká, když se to tak udělá, nejsem schopný ráno dělat ty snídaní. Můžeš si dát citron, to je takový ten detox, ne, jak se říká? No, to si vypadá vyslyštěná. On vám ukážu tak výborný shake, že ten vás probere i kdybyste nechtěli stávat líp než to kafe, ten se dám až po kardiu, teda před snídaní. Je to vlastně z minulého týdne, byli jsme hrozně šikovní a vyhráli jsme deal plomb. A dostali jsme krásný deal plomb, krásnou sošku. A za chvilku já půjdu si dát nějaký tabletky, jo, tak uvidíte, jaký tabletky jsem vyhrál, myslím, že se štěredě pobavíte. Doufám, že to uvidí někdo z té organizace, protože tohle se mi to povedlo. A jestli ne, se neumístíme těch druhých, tak tady jsou okurky, aby mě si mohla víc čapraštit. Když jste potom hodně unavený v té přípravě, takhle ráno koukám a dělám jich tak očkastím. Čekám, jestli to ani nikam nejdu. Tak dřív jsme točili jinde, protože ještě mám barák na Borku a teď jsme tady s Ivonkou. Vlastně není to velký, ale je to krásně, to fareál, takhle hezky odizolovaný, takže aby se vás rychle provést. Takže mám takovou hezkou terásku, takový ten italský styl, nebo bych to nazval, že to je prostě schovaný, ačkoliv jsme tady úplně přímo v centru, takže obrovský to není, ale jediný, co je trošku menší, je takový možná. Nicméně tady máme krásný herní kout 1, herní kout 2, kde si musíte udržet i psychický zdraví a samozřejmě potřebujeme i práci, co se týče na počítačích, stejně jako já, tak i včas, i do školy, protože ještě děláme magisterský studia, vlastně specializace si vyděláváme. Takže to, ale na rovinu, teď v přípravě na to vůbec nemám teda čas, co se týče lidí, ale sem tam není špatný si něco taky zahrát nebo si pustit, takže tohle funguje jako i obyvák většinou zároveň, ačkoliv obyvák je vedle, ale já jako na televizi moc nekoukám, takže spíš něco takového. No a tady samozřejmě se hromadí popky a všechno, co se týče Harryho Pottera, protože vedle jsou na to 3 skříně a ty nestačí. A řekl bych, že moje přítelkyně je víc než vážná zpěvatelka. Já mám radši pana prstenu. Nicméně, teď si dáme před kardiem Lady Lab Choco Protein. Ne, nedáme. Ale chtěl bych jenom ukázat, co jsem vyhrál na posledních závodech, protože jsem vyhrál za první místo. Nevím, jestli to bylo za první místo, nebo za absolutní vítězství. A tak tohle je protein, že? To je pořád jako naprosto v pořádku, jo. Ale očividně se někomu nelíbila moje forma, kterou jsem dostal od Lady Labu. Obrovskou tašku, jo. Jako fakt velkou tašku na pohárovou soutěž. A dostal jsem Calorie Killer. Nějaký turbo, což je v podstatě kofein zase s něčím, tohle je kofein zase s něčím. To je beta-alanin čistý. Jo, tak turbo čistý beta-alanin. Prosím tě, někdo mi vysvětlete. Já nemyslím, jestli dal k čemu je beta-alanin. Ale proč by někdo chtěl čistý beta-alanin v tabletách? Po půl gramu asi. A fat killer teda. To ne, že bych byl nevděčný, jo, tady to se dá použít, nějaký kofein, si nefrine, všechno a podobně. Ale čistý beta-alanin jsem vážně nečekal. Že v rámci toho, po jaký době začne beta-alanin zrovna v organismu fungovat, tak bych musel si dělat tak 7. Nicméně, co tady jsme ještě dostali? Dostali jsme Beauty Detox. Jelikož tohle všechno má buď minimum kofeinu, ale bez kofeinu a má to různý hezký kytičky v sobě. Takže jste asi pochopili, že tyhle ty 3 jsou, které aktuálně neberu, protože se snažím ten kofein jako limitovat a čím dál budeme v té přípravě, tím méně se mi to daří. Takže stačí, když si tam dám kafe pro mě aktuálně. Karnitin.
tak jak se to říká, darovaný kapsy na složení nekoupej, takže si dáme karnity, když ho máme. Budeme mít zdravý srdíčko. Tady máme další Oxidetox, takže někdo na té soutěži si myslel, že jsem asi hrozně zatoxifikovaný, asi jsem působil tak zle. Tak. Tenhle Vodamixu má docela hezký složení, tam jsou fakt hezký věci, i co se týče nějakých trávicích enzymů, myslím a tak dále, a tady už trošku kofeinu teda. Akorát ten nejsi se vyná, ten možná jsem dělal já sám. No a ještě jsme vyhráli anti-aging, takže jako někdo mi říká, že vypadám, teď ne, ale když to nevím, že co vypadám staršího, ale to nevadí, takže tohle je něco, co normálně před kardiem nedávám, ale říkám, když to máte, tak to sníte, ne? Jinak potom, když vždycky chci přitvrdit, dneska nemáme žádný nízký, nic podobného, ještě budeme trénovat nohy, tak předním kardiem mám Tunkafira, Sinefinu používám, Yohimbin používám, Yohimbinu jsem velký fanoušek a jsou samozřejmě další věci jako kartum a podobně, ale s tím bych byl osobně trošku opatrnější. Takže ty spalovače vlastně, když nemám stanu, tak mám kafe, celý rok chodím kardionačnou, že většinou si dám kávu, něco takového, když se chci zapotit, tak si to. Nebo třeba od Exterifidu jsem používal Fatal, kde ten mix je samozřejmě moc hezký těch věcí, což je jeden z hodně těch komplexních spalovačů. Nicméně pokud si nechci moc ubližovat, tak se snažím ty stimulanty udržet trošku na míru a to kardio si jako užít. Ono není úplně dobrý být hrozně vydietovaný, ty jste fakt unavený a přehypovat se tunou vlastně těch stimulantů. Já vím, že v nějakou části přípravy jako je to skoro až jako takový, že se tomu nevyhnete, těmhle stavům. Ale teď dokud se cítím dobře, protože jsme měli 2 závody, teď ty kalorie jsou docela v pohodě, tak když to se začneme stahovat, tak mám rád, když ty rána jsou takový víc lidský. Tak a na kávu potřebujete Gruta, protože to je jediná věc, která vám zlepší den, i když je nahoru. Tak teď to vyndám, to ještě určitě bude kapat, že to se zaseru. Oni tam jsou 2 cups a kousek, řekl bych. Tak, bylo tam trošku přes 2. A jelikož jsem větší, případně dostane jenom 1 a já dostanu 1 kus, to je fér, ne? Jo, podle toho, co si dostal, asi tlustý. A teď jsem si dal turbo. Tak během toho, co to do sebe ládu, tak většinou se podívám, co je tady novýho. Záleží, buď normálně sním vedle, když ještě třeba i včas spí, tak jsem tady, aby ještě mohla chvilku spát, protože někdy v té přípravě samozřejmě stávám to za nebudu spínkat. A co je další velký problém v přípravě, a teď se vám samozřejmě chci trošku pochlubit a nepochlubit, tak je nakupování. Jestli jste někdy zjistili někoho, kdo je jako v přípravě, a jako v přípravě jako nemyslím, jako že je to bikini fitness a nezávodí ze 30% tuku a stěžuje si, že je to těžký hrozně, jo, tak to nemusí být ten příklad. Ale když je někdo v přípravě, tak někdy má tendenci fakt hodně nakupovat věci a v době internetu je to dost velký problém, řekl bych, jo, hlavně ke konci, když se nudíte a nemáte moc, jakoby, nebo nudíte se, jste takový, nedokážete udržet pozornost a furt něco hledáte, jako jo, jak máte hlad, tak jste unavený, tak furt jste takový přepálený a furt jako něco byste to, takže nějak se to snažíte asi zkrátit ten čas těch výplň. No a já jsem se rozhodl, že tuhle přípravu rozšířím svou sbírku, která je zatím velice malá, velice skromná. Nicméně začínají se nám tady pomalu, ale jistě hromadit nejrůznější Jordany. Takže tady aktuálně mám asi nabít, já nevím, 5-6 jich tu máme, jen takový ty, co nosíme, ale nicméně poličky se pomalu hromadí, takže tady jsou zrovna další úplně takový ty klasický, ale já jsem měl jedny v takový ty shiny variantě, ne ty klasické, že potřebujete ještě klasický, protože ta shiny, když je venku ošklivno, tak ty to bráte, ty jsou moc drahý. Tyhle ty tak drahý nebyly, takže těch se nebudu bát chodit trošku víc. A jinak tady se staví další Harry Potter a asi přijde, nevím upřímně kam přijde, asi přijde někam tam. Neříkej, že něco sbírá. Teď jenom, protože já se nehádám, my se obecně jako nehádáme jako nikdy, jo, takže nechápu, když někdo s někým nehádá se denně, jo, prostě nedělejte to, to má cenu, nebo spolu nebuďte. Ale teď prostě se nepohádám já a rozhodnete to vy. První, co zaklapla kamera, tak první ty boty jsou úplně stejný jako jedny, co už máš, takže tohle jsou ty nový, dejme tomu ty klasické. A vy v komentech rozhodněte, jestli jsou úplně stejný jako tyhle ty. Ta bota není prostě úplně stejný. Na tom videu to vypadá ještě víc stejně než na živo. Přibliž to, musíš to přiblížit. To je úplně jiná bota. Otoč tu botu. Takže ta bota je úplně jiná. A jestli někdo napíše, že je jiná jenom tím rozměrem, což je pravda o půl, tak je to nepravda. Tak, na kardio to nebylo daleko. Musím říct, že už před lety ten pás, hashtag, já mám ještě ten rekumbit, což takový takovou, když šlapete dopředu,
v rámci omezených prostor. Jak jsem říkal, kardiolační chodím celý rok, mimo ze zdravotních důvodů, teď samozřejmě mnohem víc ho v té přípravě, co se týče, jak ty sekce jsou dlouhý. Takže nemusím ráno do fitka, ačkoliv tam potom jedu trénovat lidi, ale moc vlastně vyloženě vylézt z té postele, udělat si kávu a jít sem, osprchovat se a jet je strašně časově efektivní. Takže já chápu, že ne každý prostě to může mít doma, ale pokud jste jako v přípravě, tak si myslím, že jeden kus toho kardia vám opravdu ušetří hrozně jakoby času. Protože když jsme to jako tak nějak jako jen rozvrhl, tak některé dny, co se týče v té přípravě, a uvidíte, co ještě budu dělat skrz den, a to upozorňuji, že dneska to kardio mám jenom půl hodiny, protože teď jsem říkal, není to nějak stáhlý hodně, ale běžně jsme dělali hodinu a nejenom jednou denně, tak je to třeba 4 hodiny aktivity denně, což samozřejmě, když pracujete, což i já mám v tu dobu jako pracovat, samozřejmě někdo si to nemůže přizpůsobit tolik jako já, ten časový rozvrh, tak najednou 4 hodiny denně, a trénink byl prakticky každý den s nějakou výjimkou, je hrozně moc jakoby času, takže když dokážete zkrátit ty mezery mezi tím, kdy potřebujete sprchovat, převlíkat, někam jezdit, a je to půl hodinka tam, jak je to hrozně významný, protože stejně jsem třeba 6-7 hodin denně trénoval lidi a někdo samozřejmě pracuje mnohem díl, co se týče na čas, jo. Pak jsem třeba ještě dělal hodinu až 2 maily večer, protože máme i co se týče pro nemocný lidi, nebo děláme i nutriční poradenství, jsme pořád nutriční terapeuti, ne nějaký výživoví specialisti, ale máme vysokoškolsky. Takže je to třeba normálně těch 7-8 hodin denně, a když tomu přidáte vlastně 4 ty vaše aktivity, jo, a tam nepočítám ani nutně vaření, ale možná prostě hodina a půl nějaký trénink, až 2 prostě s nějakým přesunem, teď 2krát třeba to kardio po necelý hodině, tak je to spousta času, že musíte nějak dát dohromady to, aby ten čas seděl, takže pokud prostě tu přípravu myslíte vážně a ty aktivity dělat musíte a do práce chodit musíte, tak ačkoliv prostě žijete s někým v té domácnosti, tak musíte sehnat nebo udělat nějakou, prostě jak to udělat trošku víc fitness friendly, aby vám z toho tak jako nemrdlo. To je samozřejmě hrát na počítači a podobně, to asi nutné jako ke konci není, ale nutně je stihnout udělat to, co se má, vydělat nějaký kešinky a jít spinkat včas. Takže i jít spinkat včas je důležitý, a když se to nepovede, tak je to velký problém. A máme ježičku. Ale ten spinka. Je lepší věc. Ani ne tak na kardio, to je v pohodě, tady se dá pustit televize, můžu si pustit film, cokoliv. Ale, když máte sluchátka, máte těžký den a jdete cvičit ve fitku, kde vás všichni znají a tam celý den, tak sluchátka fungují výborně jako to, že většina lidí jenom pozdraví, ale nemá tendenci se zase na dlouho bavit. A vy nechcete být zlí, nechcete prostě říkat, že prostě teď nemáte čas nebo něco. Takže v tomhle tom jsem našel obrovskou výhodu si vzít sluchátka, ačkoliv jsem nebyl ten typ, který by nějak nutně cvičil ve sluchátkách, ale je to dobrá cesta, jak si užít trošku klidu a nebýt na lidi zbytečně zlý. Už či zmrzli? Jak jsem říkal, je tady chladno a já nesnáším zimu, jestli tím máte tu pěti větší vám jedno. A dostal jsem takovýhle krásný čepeček, říkám tomu kardio čepeček. A někdy jdu třeba bez trička, jo, že vypiju to kafe a jdu hned. Nicméně, když máte hezký teplý ponožničky a hezký teplý čepeček a jste doma, tak si můžete užít teplo, velice příjemný, který se jako drží, rychle se zapře, se tou hlavou uniká hrozně tepla. A je úplně jedno, že vypadáte jako největší. Je to úplně jedno, protože to vidíte, jo vy, kdo tam s váma teda je, a teď asi tak další pár tisíc lidí se na to kouká. Takže někdy ano, někdy chodím kardio v čepečku a někdy bez trička. A nikdy nechoďte kardio bez kraťasů, protože pokud cvičíte nějak nohy, alespoň nějaký máte, tak pokud chcete mít nějaký adduktor a ne ho totálně voškvařit po sebe a vymlátit, jednou jsem to zkusil, děsná chyba, tak v kalhotech vždycky, v čepečku skoro vždycky, s tričkem někdy. Čizí děcka, teďka spolu Pepíčkovi uděláme snídani, která se stává ze 100 gramů bloček. Ale když jako my nemáte 100 gramů bloček, tak nasypete to, co máte, zbytek dosypeme rýžovkou. Jo, opravdu jenom maličký zbytek. Tak, dáme 100, víc nedostane, chceme, aby vyhrál, že? Do toho přidáme, Pepa říká vždycky špetku z kořice, ale on si tam dává podle mě tak 20 gramů třeba, jo. Takže z kořici. Do toho přidáme kolem gramu salky, kdo neví, co je, tak
podle mě kecá, protože Pepa to říká vždycky a všude. Takže draslíkovou sůl přidáme maličko a trochu, aby to měl lepší, když máme ty nohy, tak tam dáme i 2 gramy kaká. Je to od super značky. Mají tady ty produkty kolem, co nejsou úplně základní nezřestí. Je to otučněný holandský kakao. Zalijeme vodou. Aby se to líp udělalo. Protože ty vločky se dělají docela dlouho a Pepa má rád, protože to takový pufy. Tak to dáme do té mikrovlnky na v podstatě docela dost dlouhou dobu a musíme to kontrolovat, protože ono to rádo utíká z té misky. Takže vidíme nějaký 3,5 minuty, uvidíme, co to bude dělat. A dál má ke snídani ještě 5 gramů tuku, 1 vajíčko. Úplně fenomenální trik je v tom, že si tu pánev musíte nechat hodně nahřát, protože jak bude taková polonahřátá, tak ono to vejce všude rozplizne. Takže na nahřátou pánev vejce. Počkáte, než se ten bílek utaví, tak se nám teda rozpad a vejce hotový. Takže tady jste měli úplně kompletní recept na těžkou ovesnou kaši, jo, známe to. A potom s sebou bereme do fitka jablíčko. A 6 dnů. A v misce máme rýži, 100 gramů rýže na porci. A takovou směs, kterou jsme se naučili dělat v dietě, protože hladu bylo hodně a jídla málo. A ta se stává z 200 gramů kuřecího, 50 gramů cottage, 50 gramů syrečků a vždycky nějaká zelenina, nejčastěji špenát. Teďka zrovna jsme měli i krásné žampiony, takže tam máme i žampiony. A to je asi pro zatím všechno. Protože jsem úžasná a dokonalá samozřejmě, tak tohle jídlo jsem Pepičkovi připravila už včera, ale dneska si kompletně ukážeme, jak to vlastně děláme. Vždycky to děláme dopředu na 2 dny. A vlastně první, když už ta dieta trochu přituhuje a ubírají se tuky, tak jde pryč ten cottage, jo, protože ten je tam vlastně jenom takovej navíc, aby udělal lepší konzistenci a chuť. Takže ten vyřadíme, ale to si potom všechno ukážeme. Která je teda už jenom čistě z rýžový kaše, protože po tréninku vlákninu nechceme, že jo? Takže zase 100 gramů rýžový kaše, špetka z kořice. Takže asi tak 10 gramů. Tady sůl mixneme, protože chceme víc soli po tréninku, aby se to hezky nabumbalo svalíky, takže trocha salky, klasický mořský soli. Takhle máme hotovo, necháme ji uvařit a potom doděláme zbytek. Vejce hýr. Pěkně. Guj. Teď to doděláme. Úplně zásadní informace. Jo. Když si dáte do horký kaše protein, tak se vám zdrcne. Takže kouzlo je v tom dát tam nejdřív to mražený ovoce. Jestli nemáte mražený, tak to máte trošku blbý, ale to nevadí. Mezi 50 a 75 gramy do každý té kaše. Hop, hop. A teď doplníme protein samozřejmě. Tady si dáme Hydro 77, jinak taky krásný produkt, Rice and Oat Mash. Moc hezký, čistý, akorát v té dietě se člověk cítí líp, když nemá nic dobrýho, že jo, úplně jednoduše, takže se držíme vyloženě základů. Tady to bude mňamka až trochu po závodech. Do každé kašičky přijde zhruba 50 gramů bílkovin, teda 60 gramů proteinu. Když máte hydro, to chutná jenom Pepovi, protože je to hořký. Já bych radši takový trošku sladší protein, i když izoláty od toho Extrafitu jsou taky prima. Většinu věcí tady od Extrafitu máme, takže to je prima. Do potréninkové kaše přijde trošku víc toho proteinu, už to jenom zamícháme a můžeme jít papat. Tady máme rekapitulaci. Snídaně 100 gramů vloček, 75 gramů ovoce, 50 gramů bílkovin z proteinu, z hydra. K tomu máme vajíčko, další bílkovina navíc a tolik žádaný tuk, který do konce dne už jako prakticky asi neuvidíte. Potom tady máme jídlo před tréninkem, 100 gramů rýže, 200 gramů kuřecího, 100 gramů syrečků, dejme tomu zelenina, jablíčko, to nejlepší. A po tréninkovou kaši tady máme 100 gramů rýžový kaše, zase 60 gramů proteinu, teda 50 gramů bílkovin, ovoce a to máme všechno. Já jsem obrovský zastánce toho hydra, do toho skočím, ale tohle je hydro, teda aktuálně používáme 77, což je hydrolýza 12, takže není tak rozštěpený jak ta DH32, což vždycky to číslo označuje stupeň hydrolýzy. Nicméně občas používám potom rád naopak i tu DH32, jenom bych upozornil teda, ta dávka už je trošku větší toho proteinu a ta DH32 jak je opravdu hodně jakoby nabitá, jo, ten řetězec se tráví fakt rychle, tak jako ne každý při nižší hmotnosti by to musel efektivně vzít a už vůbec ne třeba, kdyby to vypil vyloženě samotný jako na X, jo, takhle samozřejmě je to zpomalení trošku těma kašičkama. A tady ta není tolik, takže a někdy jsme dělali i to, že máme normálně buď izolát nebo klasický koncentrát a mixujeme s tím hydrem na půl.
A často jsem po tom tréninku, když už jsem neměl třeba sachary, jak jsem dával to hydro samotný, ale třeba tu DH32 bych asi byl opatrnější s tou dávkou. Abys to jí zkrátka neposlal jenom do záchoda zbytečně. Protože lidský tělo nedokáže vstřebat víc než 30 gramů bílkovin na porci. Ježišmarja. Tak tohle, jestli uslyšíte někoho říct, nebo někdo, tak ho vždycky vemte po hlavě tím mixerem. Měli jsme natočit všechno, ne? Dobře, upřesníme si pravidla, jo? Hned po tomto záběru. Trapák. Víte, jaký je rozdíl mezi tím, když vaří chlap a když vaří ženská? Ženská mezi tím stihne vždycky všechno uklidit. Když vaří chlap, je tam strašný bordel. Jestli jste viděli předchozí záběr, tak tady to je jeden z Pepíčků shopping úlovků, protože tepláku není nikdy dost. Jo, dneska máme bete balísky, tyhle jsou upřímně asi moje nejoblíbenější. A oni mají samozřejmě hezký joggersky a všechno, venku je teda zima jako kráva. A takže ty dlouhý preferuju oproti kraťasům jako těžce. Ale tyhle jsou fakt krásný, ten materiál je moc příjemný. Ty joggersky jsou asi jako ještě jemnější, ale řekl bych, že tyhle ty vypadají trošku možná jako ještě líp na oko. A říkám, mají dvě varianty ještě v jiných barvách, takže tyhle jsou určitě super. Jsou ty takové trošku větší v pase, ale zase nechci, aby mi potom byly úplně těsný, protože v nich moc rád, mimo toho, že v nich rád chodím do fitka obecně, tak v nich rád cvičím sám. Takže, tak. A stejně tak si myslím, že tyhle ty trička s tím dlouhým rukávem, celkově radši chodím víc zahlený, jo, takže nejsem úplně takový ten typ, jako co nosí tílka a podobně, necítím se v tom úplně dobře. Na to bude tím, že jsem prostě ještě dost. Takže až budeš velký zmrt, tak ty tílka nosit budeš. Pravděpodobně. Úplně jako ruky. Tak a z mojí tady toho dáme jen takový rychlý mix, co dělám. Upřímně, tohle se dost jako střídá přes rok, protože já rád zkouším i různé značky věci a spoustu toho taky dostanu, takže to na rovinu spotřebuju, protože i když to není od Extrafitu, tak to vám asi dojde, že když dostanete nějaký suplement, tak vlastně jako nevyhodíte, protože užíváte primárně jednu značku. Nicméně stable přes rok, tak ten je to Alavis pro mě. Já jsem jako člověk mimořádně senzitivní na problémy s kloubama ze všem. Problémy myslím spíš tím, že hlavně v tom objemu, třeba když jsme silnější čím dál, tak já celkově necvičím jako v moc nízkým rozsahu opakovaně nic, ale jsou prostě náchylný na lehký záněty, na celkově jsem na to velice opatrný a tohle je prostě asi obecně známé. Tady máme nějaký green mix hezký, co jsme dostali už na Vánoce 2 pixely. Říkám, točím to přes rok, když najdu vždycky něco, co mě baví, tak samozřejmě u toho zůstanu. Ashwagandha extrakt, který mě třeba baví, u toho jsem zůstal. Mám i kapsle vedle, takže když to dělám takhle ráno, tak ho přidám i trošku ráno. 10% docela silný. Tak tady zase jsem dostal taky vzorečky, takže kotvičník rozhodně říkám, že beru celý rok, to bych ho docelhal, ani nevím, co je za značku. Neříkám, darovaný prášku na složení nekoukáš. Tak máme tady biomaku. To už jsou zase takový spíš jako experimentální věci za mě. Nicméně ta Ashwagandha, ty greeny a ten Alavis, to bývá asi jako celoroční záležitost a hlavně můj oblíbený. Tady jsem dostal to a mám zase od 1000 různých značek, pro glutaminoidů fakt hodně. A to je glutamin. Na lačné předsídlení toho dávám hodně. Tyhle ty dvě plný jsou klidně 15 gramů. A mimo to, že jsem senzitivní na kloubíky, na všechno, tak když papám víc, anebo hlavně, já papám jako, dá se říct dobře celý rok, jo. Ale jinak moje trávení není takový to, jako který sežere kostku, takže se snažím ho udržet efektivně, jak jenom to jde. A tady máme betaine, HCl-kovej, aby nám to pomohlo trošku s tím jenom. No, tady využijeme ten citel rozřízí z rána. Vitamin C stejně v mulťáku, ať už dávám ten, nebo třeba V52, takže myslím si, že to stačí, co se týče nadávku, nemá cenu dávat gramy podobně. Jedný dávce aspoň teda, zbytečný. Ta ne za vstřebatelnost nárazovou, úplně zbytečný. Třeba jsem používal půlgramový C, a myslím si, že třeba rozkůzl na 2x, 3x. Já mám takový pocit, že jsme tady mě zapomněli. A je to pravda. Apple cider vinegar. Že ještě Apple cider vinegar, ten dáváme i večer, tohle to už večer jako nedávám, co vám nedávám. Takže většinou nějaký green mix, Alavis, Ashwagandha a hlavně glutamin, ten bývá celoroční. Mně se vždycky líbí, když ty lidi říkají, a to je ošklivý, to přece není dobrý, že se nedá pít. Co jinýho k jídlu než jídlo? To je nějaký postižení kulturistický tohle. Já to všichni nesujte mě.